Jo, takže čau ve středí, vítám vás tu u dalšího videa, omlouvám se, že jsem prostě, že jsem teď takový zaostálý, že nenatáčím videa, protože jsou prostě líný. A hlavně je to stříhání, to nechci vůbec. A hlavně dneska prostě natáčím ze slampka, prostě nehrál jsem to dlouho. Prostě jsem to nehrál, protože jsem prostě hrál CS, jenom prostě víte co. No a dneska vidíte, mám 9. Si nenech ujít slavnostní vyhlášení. Hudebníce. Takhle, no. Prostě... No prostě se vám omlouvám a omlouvám se, že to natáčím teďka, protože to už je hodně dlouho na S4, jinak jsme na Vatelsku. IPinu bude to mít v popisku. Normálně, ej, prostě půjdete sem a prostě vím, jsou zaostálí, ale pokud, no prostě jsou zaostálí a prostě jsem, já to vůbec nemyslel, prostě jsem to nehrál, prostě teda na co máte to, tady máte jachtu, která už tu je dlouho, ale prostě já jsou zaostálí. No, máme takhle, vaše jachta kotví v Los Santos, přidal se nám do kontaktu nový kapitán, no prostě jsme nějaké auto. Oh shit. Jo, někdy takhle budou laky, protože to se laguje jak vám taky mě, protože au. No, protože prostě se načítají prostě textury, no a tam řídíte prostě jak tu, jo, jo. Prostě jako, je to hezké, ale prostě, je to, je strašně to kopíruje to GTA 5, hlavně ty hejsty teď, no. To udělám potom až v dalším videu. A možná budu mít tady hosta, ale to nevím ještě. Možná teď slyšíte, jak drtím klávesnici, ale já za to nevím. Jo, omlouvám se, že to vidíte takhle z bílé, ale prostě já mám prostě grafický mod. Jachta normálně je na měsíc. No. Jo, krabi mě zajímalo, co můžu dostat, au. 2000 years later. No prostě takhle máte tu jachtu, myslím, že interiér ještě není a myslím, že ani nebude. Akorát mohli by jako udělat takový ten. No prostě máte tu prostě jachtu na jeden měsíc, no, jak jsem už říkal, a tady prostě nemáte nic, tady máte prostě jenom toto a jinak jako je to hezká jachta. No můžete si tu jak nažrat, tak můžete si tu aj vypít víno. Tak jako já si vypiju víno. Má se ještě humra. Pokud to video líbilo, pokud jo, tak můžeš dát like, a pokud ne, tak dislike a uvidíme se u dalšího videa ohledně hejstech. Tak jo, zdar!